Ahoj, opět se hlásí doktor Z a tentokrát s novou hrou, s novou sérií Songs of Conquest. Jak jsem říkal v prvním videu ze Songs of Conquest, tak i činím a dáme si nějakou sérii z téhle hry. Dáme si Skirmish. Kampaň hrát nebudu, ona je prý relativně krátká, mě stejně kampaně ve strategiích příliš nebaví a já si spíš počkám, až bude jako komplet ta kampaň, tak bychom si ji pak mohli třeba projít, to by bylo fajn. Co ale v Songs of Conquest aktuálně je, a co je naprosto super, je Skirmish mod. To je něco, co mě jako na předběžném přístupu v téhle hry docela jako příjemně potěšilo, je, že máte kampaň, máte Skirmish a máte multiplayer. Plus je tu map editor, takže si můžete dělat vlastní mapy. Plus se můžete připojit na komunitní mapy, nebo si stáhnout ty komunitní mapy. Takže to je paráda. To je víc, mnohem víc věcí, než bych očekával od nějakého takového předběžného přístupu. Ale my si dáme Skirmish. Já už jsem hrál nějaký skirmishy, já jsem hrál zatím 1 proti 1 dvakrát a pak jsem hrál 4. Nejdou tu dělat týmy, to je dvě věci mě tady zatím vaděj, nebo 3 věci na tomhle s tom celým skirmishi, co tady je. Za prvý, nemůžete si dávat random protivníka, jo, není tady žádný jako random, přitom tady je random u hrdinů. Si můžete vybrat random hrdinu, ale tady prostě ne, to je jedna věc. Druhá věc, nemůžete vytvářet týmy, týmová hra to není, jako tým 1, tým 2, to nejde. A třetí věc, v mapách nemůžete nějak seřazovat, filtrovat prostě něco podle počtu hráčů, že jo, protože tohle je pro 2 hráče, tohle je pro 4, to je pro 3, to je 6, to je 2, 4, jo, je to bordel v tom. Stačilo by tuhle informaci napsat sem někam do sloupečku a tady nechat jenom ten popisek. Úplně jednoduchý. To je jedno. Jsou to 3 problémy, hlavně takový detaily spíš. Dá se s tím asi vyžít. Ale já jsem hrál... ne Conquest, to je moc velký. Corner, tohle. Four Corners, to jsem hrál. To jsme hráli na streamu. A je to masakr, protože vlastně 1, 2, 3, 4 hráči a na vás, jako na hráče, útočí v podstatě 2, nebo na mě útočili 2 takhle, z jihu a z východu. Takže konstantně pod útokem, konstantně bez peněz, konstantně neustále prostě verbuju vojáky, je to složitý. My si dáme pravděpodobně tohleto, to je menší mapa, no tohle je velká mapa docela, tohle je menší, 66 a je to pro 3. Já jsem hrál tohleto, což je 64 pro 2, což se mi zdálo docela jako akorát, tohle pro 3 bude takový jako malý. Ale tady je pro 4, dokonce 64, to je ještě menší. Takže dáme tohle z toho. Dáme AI. Já nechám 1 easy a 1 normál, protože musím říct, že mi přijde, že ta easy ona je pasivní, ale ekonomicky je furt silná. Jo, jako vojenské je pasivní, ale ekonomicky je furt silná. A normál je silná ekonomicky strašně. A je hodně aktivní a furt útočí a furt chrlí vojáky, takže to mě jako nebaví. No, to nějak vykompenzujeme takhle. No a pak já furt hraju za Arleon, ale na Arleon už jsme koukali, že jo, takže asi jako úplně bychom mohli zkusit něco nového. Tady by se mi fakt zase líbilo, kdyby ukázali nějaké ikonku, obrázek prostě těch hrdinů, já nevím, kdo je co je kdo. No, to jsou ty kultisti, jo, to mě moc nebavilo. Barrier through, Vampire, Contract, Remain. Já nevím, co kdo má za jednotky. Rana, Swamp Dwellers. Jo, to jsou ty žáby, ok. Dáme tyhle. Budeme hrát proti Arleonu a proti těm kultistům třeba. Proti těm už umím hrát. Tak. A to by asi takhle mohlo být všechno. Náhodně hrdinu, jasně, proč ne. Dáme start mapy a uvidíme. Jako zatím mě největší, jako co se mechanik týče, tak ten, řekněme, problém je asi s těma kouzlama pro mě. Je to takový docela komplexní, docela možná až moc komplexní, možná by to chtělo zjednodušit. A když nad tím víc a víc přemýšlím, tak bych víc ocenil asi, kdyby se dalo učit ty kouzla, kdybych si mohl učit, jo. Tak jo, já to vůbec neznám, tuhle frakci, takže to bude sranda. Kudy půjdeme? Tady máme Glimmerweave, tady máme Celestial. Já vůbec nevím, co oni potřebují za surovinu. Celestial a Jantar potřebují, asi koukám. Oh, oni mají nějaký obry. Bruti. Jo, to bude ta extra jako trojice těch jednotek určitě. Počkej, co mají za jednotky? Ne, tohle. Tak. Jo, oni mají ty trubače, pipery, ty jsou hodně shit, jsou špatný. Pikerýry, dobrý, mušketýry, jasně, hyeny, ok. A ty bruty. No a pak mají co? Pak mají Tinkerera, Sasanida a Hellbreath, což je nějaký moždíř obrovský. Wow, to je hezký tohle. Ty upgradeované vedece jsou pěkný. Dobrá, ty pikenýři jsou super a mušketýři jsou super. Hyeny byly taky docela fajn. Oni jsou relativně rychlí, myslím, že ne? Ani ne, 5, má 3 jenom pohyb. Ok, mušketýr je super pomalej. Dobrá, no tak jo, tak půjdeme asi sem, tady nějaký mlín. Tady farma, to nám přidá prachy, ale. Kámen, kámen potřebujeme, kámen je nejdůležitější do začátku, tak jdeme dolů. Kámen je nejdůležitější do začátku. Vezmeme tohle, peníze. Ty rukavice jsou fajn, ale plus 1 defense, to mě asi nevytrhne teďka, peníze se hodějí. Tak, šuptem s tím, hele, farma na Glimmerweave, ale jsou tady rytíři, to chrání, fuj. Takže to je 150 navíc, to je super. Oh, 5 hyen, dej to sem. Paráda. Ani nevím, jak jsou silní tihle sti. Vůbec netuším. Tady už nic teda nemáme. Jo, tohle ještě. Crumbling Tower. Tam dostaneme XPčka, to se hodí. 1200, nový level. Takže my máme Archery Skill. Plus 20 range of offense, to je dobrý. Command asi zvyšovat ještě nepotřebujeme. A rezistenci našich střeleckých jednotek dáme, vylepšíme Archery. Tak, tady si zvedneme, nezvedneme, už tam nedojdeme pohyb. No a co budeme stavět? Budeme stavět pravděpodobně... Wow, oni mají jiný budovy, ale jsou stejný vlastně. Piper's Post, to přidává ty Pipery, že jo, to jsou jako milice. Oh, oni to mají jinak trošku. Draftden mi produkuje... hyeny, ok. Shop jako farma. Kámen dřevo, jasný, Guard Tower, jasný a Rally point, jasný. Takže tady mají trošku změnu. A medium, Mercenary Quarters, to je jako kasárna. Tady mi to produkuje tyhle dva, to je jako fej, ten les pro ty fej. Workshop. Jo, workshop je jako pro rytíře a bazár je trh. Marketplace. OK, Factory to produkuje tyhle ty. A tady máme výzkum. Je to relativně stejný. Co je tohle to? Jo, aha, to je sloty. OK, dobrý. Takže já do začátku budu potřebovat Stone pit, potřebujeme kámen. Kámen mi můžu upgradeovat. Počkej, schválně, jestli to je stejně drahé, je stejný. OK, je to stejný. Tak kámen mi umožní upgradeovat město. Tak. Já doufám jenom, že se tady nestřetneme hnedka, ta mapa je relativně malá, no. Tady nám přidá pohyb, tady nám to dá peníze, tady dostaneme XPčka. Melee offense, dej to sem. Dřevo, Glimmerweave. Co tady dostaneme? Arkán, na bitvu, ok. Teďka nepotřebujeme. Cozy Tavern. Jo, 5 movement. Já už jsem neviděl, jestli mi to dá vojáky nebo co. 5 offense, to je dobrý, to si vezmu. 800, tak je špatný, ale 5 offense je dobrý. Tak, prohledáme. 300 peněz, 2, výborně, 2 kámen. Což znamená, že můžeme upgradeovat. Pecka. Je dobrý, když hnedka druhý kolo můžete upgradeovat, to je asi ideální. Tak to je maximum, kam se můžeme teďka vydat. Stavět nemůžeme. Můžeme vlastně, už můžeme. Takže, co si postavíme teďka? Co mě to stojí? Kámen. Tyhle, ten kámen je tady strašně důležitý. To nemůžeme nic z tohohle víceméně, nebo jako můžeme, ale nechce se mi. Mercenary Quarters postavíme, ano. Tak, výborně, build. Konec kola. Tak, když jsem tohle... Ne, tam nebudu útočit. Worthy, no to by bylo moc těsný. Tady asi nikam už... projdeme sem, ale... To se už... Ale tady je malá osada, myslím, že... Tohle je jasně small settlement. OK. Tady jsem nebyl. 5 dřeva a 2 jantar, to je super. Něco dalšího. Tady neprojdem. A důl sem. OK, to nám bude trvat 2 kola, takže podklikneme kolo hnedka. Super, 200, to jsem měl možná ze začátku vzít 200 za kolo, to je paráda. Tak, 1000 XPček anebo 3 Ancient Ember. 1000 XPček v podstatě bude znamenat vylevlování. 3 Ancient Ember. My máme tady ještě zdroj. Vezmeme si, vylevlujeme hnedka. Iniciativa, dej to sem. To si beru, to je dobrý, protože pak vaši vlastně vojáci hrajou jako první, že? Co potřebujeme na tohle? 1505 dřeva, dej to tam. Takže teď mi to produkuje jak mušketýry, tak pikinýry. Pikeneers. Ale kámen, kdy to jsem. Tohle 100. 500 XPček. Tohle vezmeme potom. Tím asi nebudu hrotit. A zlatý důl? Wow. Tábor. Počkej, já potřebuji spojit vojáky. OK, hyeny tam byly. 1700. Já vezmeme hyeny. Oběšenec. 350 XPček. Jsi tady. Jak jsme na tom s produkcí vojáků? 5 mušketýrů už máme a 2 pikiníry. Můžeme si postavit teda ten Draftden. Kamené tady ještě docela do... tady je velké množství peněz. To je velké bohatství. Farmu zabereme. To bude, ta malá farma, ta bude přidávat 75. Kámen. Yes, tohle, to mi přidal level. Boom. Stone Mason, tak ničemu. Melee offense, to je fajn, ale zvedneme si už command. Když si zvedneme command. Tak. To je taková, to je fakt takovej, taková jeskýnka. Můžeme upgradeovat. A to bude stát všechno naše Glimmerweave. A tady je ještě nějaký, který můžeme sebrat? Nebyl nějaký, není? Není, už tady není. To je tady ten důl, no. Ten je super. To je paráda. Štít! Sakra. Štít. Upgrade. Kdy můžeme? 10 kamene, 10 dřeva. No, 10. Ten důl na dřevo bychom měli už začít stavět asi. Takže tak. Pohyb máme vypohybovaný. $3300 peněz. Je krásný. Jej, Celestial ore mine, wow. Já nevím, jak jsou silný ty šmejdi. Pojďme naverbovat nějaký vojáky teda, můžeme začít taky bojovat. 9 a 6. A ještě nějaký hyeny. 5 dalších hyen. Pojďme vzít i tohle rovnou. Tak, můžeme to něco postavit. Ten Piper's Post, když ty Pipři, já nevím, co oni mají za... oni dávají iniciativu. Oni dávají iniciativu. A to mě k ničemu ne, sakra, když budu mít prepared skill, který mi bude přidávat iniciativu. A co udělají tyhle s tím? Deset melee offense a 10 range offense přátelným jednotkám. Ty upgradeovaný jsou dobří. Zatím... A jo, tak dáme Piper's Post, oni se mi tam aspoň budou produkovat a... I když možná je lepší upgrade, oni to bude stát kámen. Ne, dobrý, dáme to. Oni se mi tam budou produkovat, já tam budu mít aspoň nějakou... družinu. Tady je Glimmerweave. Já věděl, že někde byl. Jsem slepej. Tak, teleportuj se, stavit nic nemůžeme, nebudeme. Ten Celestial jsem mohl vzít, já vím, no nic se nedá nic dělat. Tak, 3 defense, paráda. Ty krysy zvládneme už? Easy, dobrý, dáme krysy. Tak, naši střelci, pikeníři, já nevím, jaký mají dostřel, kolik mají range, 6, to není moc. Dáme sem, tak, mám battle. Uvidíme. Ještě jsem s touhle frakcí jsem nebojoval. Jakoby za ní. Proti ní, ano, za ní. Proti ní to bylo jednoduchý. Za ní nevím. Oni jsou rychlí ty krysy. Ježíš, oni tam mají... Kolik toho mají? To jsem se nepodíval do prčic. Tak, to jsou mý střelci. Co já vůbec dostávám za esence? Order a pravděpodobně Arcana. Order a Chaos. OK. Už ani střílet. Já zabiju všechny. Aha, oni jsou dobrý ty mušketýři. Oni jsou silnější. Počkej, kdo hraje dál? Kostlivci. Jsou taky silní. Ty kostlivci jsou silní. A tady ty, oni se jmenují Risen? Risen, jo. Ty jsou slabí, to jsou slaboši. Kostlivci nejsou špatný, upgradeovaný kostlivci jsou dobrý. Zabijeme, ty krysy budou hrát jako první, takže pravděpodobně krysy. Když já si říkám, jestli krysů nezvládne tenhle šmejt můj. Jaký máš pohyb? 5. 1, 2, 3, to můžeš zabít tohodle možná. Ale tomu lidem... Tomuhle děláme větší, to jsou... Je to, že tomuhle budu dělat větší damage, než tomuhle. Zajímavé. Tak. Jsem měl zabít tyhle, asi spíš to by bylo lepší. Co my máme za bonus? Momentum, jo, ok. Já můžu zabít tyhle, nebo kdo hraje dál? Ty hraješ dál a pak hraješ ty dál. Nějaký kouzlo máme? Máme, ale to mi teďka nepomůže. Tyhle se dostanou kam až? No, oni půjdou sem většinou, takže dáme většinu vojska sem na tuhle stranu. Tak. Výborně, střelec může pálit. Oni přebíjej. Jaj, ta mechanika s tím přebíjením je zajímavá, no. To je pravda. Dáme štít na... Tebe ne, protože na tebe nebudou útočit. Na tebe budou útočit, dáme na tebe. Ty můžeš čekat. A ty ho můžeš picnout. Nebo nebudou útočit jako protiútok. Což jsem si teďka vlastně uvědomil, že tyhle netrpějí na protiútoky, což je paráda. Já jsem si říkal, jo, dobrý, mají dosah a můžou píchnout 2 naraz, že jo. Ale... Oni vlastně to nedostávají protiútok od nepřítele. To je super. Tak jo. Jsme vyhráli, o což jsme přišli? 2 hyény a 1 mušketýra. Ten mušketýr to mě mrzí, ale... Dobrý, mám zlatý důl a... Už nemám pohyb, nebo mám? Mám. Jo, tak. Tak, urna, 2 Glimmerweave, to je jasný. Tak, 1900, ty bláho, to máme slušný příjmy. Teď už jenom kámen zase našetřit. Jediný zatím, co jsme na streamu viděli, je, že by určitě do budoucna se hodilo zoptimalizovat odehrávání kol nepřítele. Tady máme nepřítele, wow. Jim to trvá docela dlouho, než odehrajou kola v některých případech. Plus 9 defense, to je dobrý štít. To je zatím asi nejlepší štít, který jsem viděl, myslím. Tohle přidává 1 offense, 1 defense. A tady budeme bojovat asi. On nic nemá? Já nemám pohyb, takže já se k němu nedostanu, ale on nemá žádnou jako armádu, 1 až 25, to je málo. Uvidíme. Já se nechci oslabovat. S tím ale rozhodně ne, ty jsou drsný, ale... Kam šel? Nahoru nebo... Můžeme projít nahoru? Můžeme. A tady je. On bude mít jednoho hrdinu, že jo? Víc jich mít nemůže. Možná. Jak k němu dojdu k němu, můžu ho zabít. Mám milici a nějaký fej... jo, to je ten Arleon. OK, výborně, to dáme sem. Tak, milice to jsou střelci, ale těch je málo. Dobrá, abychom mohli sejmout hnedka od začátku. Je dobrý být agresivní. No, ty to schytáš hned. Teoreticky zabil bych ho, kdybych popošel, protože jeho může zabít hyena. Asi jo. Jo. Bum. Ty asi můžeš popojit, ale... A, možná nezabije. Uvidíme. A, dobrý. Dobrý, zabili. Tak jo. Krása. A, získali jsme 8 offense. Daně. Ne. Zvedneme archery, jasně. Tak, a tohle změníme sem. Ty vole, to je dobrý začátek zatím. Cozy Tavern to nám přidá pohyb. Já mi došel pohyb těsně předtím. Šajt. OK. Můžeme... Nemůžeme upgradeovat. Ještě jeden kámen mi chybí. Tak. Ještě jeden kámen. Pojď sem. Ano, extra pohyb. Děkuju. To jsem fakt navštívil, nebo jsem to nenavštívil? Kamenej důl by se hodil, tohle by se taky hodilo. Tohle je malá osada, to by se taky hodilo, ty bláho. Nebo to navštívil von a počítá se to tak. Já možná chci prozkoumat dál, co tady je. Co to bylo? 5 offense, jo, ale to je na další bitvu jenom. Level 7, výborně, melee, jasně, 20 melee offense, se hodí. Jsou z nás teďka úplně bestie šílený. Tak, výborně. Můžeme upgradeovat naše sídlo. Boom. Takže takhle. Tak, můžeme mít obchodnickou gildu. To je Economy Wilders Tinkery. To se docela hodí i myslím, že ta ekonomická. Tady jsou Human Troop a Non-Human Troop. Vylepšení. Tady ten moždíř. Já bych šel asi Merchant Guild a Factory. A Bazar trh zatím nepotřebuju asi, nemám co směňovat, takže možná jako z peněz na suroviny, ale to fakt ne. A pak do budoucna postavíme... K čemu jsou dobrý tyhle joudové? Co mají? Ability, stakes. In the hex in front of you with HP equal to the amount of units in the troop. OK, takže staví jako... kůly na políčku před sebou. Takže to samé jako milice. Nic moc. A HPčka těch kůlů se rovná počtu, kolik jich tam je. Vojáků. Status. Backstabber. Nepřátelé nemůžou útočit zpět. To je dobrý. A vyžaduje ten Piper Post. Právě. Tahle budova. Takže my si dáme to Fortalis a máme to Mercenary Quarters, ale zatím malý slot nám to otevřelo, neotevřelo, zatím si dáme Merchants Guild, tak boom. Kolik máme vojáků? 10, 10, 16, já bych asi naverboval nějakou obranu, protože mě normálně děsí, vždycky se od někať vyřítí a zabere mi město. Takže naverbujeme obranu, draft troops, střelce hlavně. Ty jsou dobrý, ty budou dobrý na obranu a ty hyeny taky naverbujeme, tak. Těch pozic, ty pozice na obranu, ty se... naverboval hrdinu. Tam se něco děje. Upgrade asi. Se odvíjí od toho, jakou úroveň vašeho sídla máte. Super, 3 defense. Permanentně. Never breach se to jmenuje. Tak počkej. Uvidíme. Uvidíme, jestli to bude never breach. Tak jo, my to můžeme okupovat. To jsou 3 možnosti, to jsem rád, že jsme na to narazili. To jsou 3 možnosti, které máte dělat, které můžete dělat, když dobijete nějaký město. Můžete okupovat, můžete srovnat se zemí a můžete konvertovat. Co to znamená? Srovnat se zemí, to je jednoduchý. Za 3 kola, co tam ten váš hrdina bude něco jako dělat, tak srovnáte 2 budovy za kolo se zemí. Získáte nějaký bordel z toho, nějaký věci, nějaký poklad a když už nemáte co bourat, tak to město bude vaše. úplně jako nevím ten význam toho. Možná se to hodí v momentě, kdy nevíte, nejste si úplně jistý, jestli to město jako získáte nebo budete schopni udržet. Takový to ve stylu. Když ho získám a udržím, super, paráda. Když ne, tak aspoň srovnám něco se zemí a poškodím ho. A uškodím mu. Možná. Okupovat. Okupovat znamená, že to město bude jakoby pod vaší správou, ale vy s ním nemůžete de facto nic dělat. Nemůžete tam verbovat, nemůžete tam stavět, jo. Ale jdou vám z toho suroviny. 3000 peněz, 2 dřeva, 2x kámen a plus tam máte ještě nějaký bonus na obranu, útok, blablabla, dostřel. A je tam produkce nějaký jedné jednotky, nevím úplně, co to znamená. No a pak je tady klasika konvert, co znamená konvertovat, což je, že tam na 3 kola bude ten váš hrdina a během 3 kol to bude vaše to město komplet s tím se vším všudy, se to přemění na to vaše, na ten ekvivalent. Což by mě zajímalo, jak to pak probíhá v momentě, kdy jsou tam ty rozdílné budovy. Jestli mají prostě daný, že tohle je ekvivalent tohohle, tak se to promění, i když to nedělá to stejný. Nevím, uvidíme. Zkusíme to konvertovat, on nemá žádnou armádu nikde. Tady má někde hrdinu, ano. To bude bez armády, tam bude velmi základní armáda, takže na mě jako moc asi nebude mít teďka aktuálně. A 3 kola to bude trvat, můžete to změnit taky kdykoliv. Teď jenom doufáme, že na mě nezautočí tady, no. Já totiž, možná už můžu dalšího hrdinu, teď si nejsem jistý. Podívám, někdo zemřel možná? Něco se stalo, možná můžu, můžu dalšího Wildra, super, můžu dalšího. Takže si naverbujeme dalšího hrdinu a vůbec neznám. Co mají za skilly? Ona má tyhle sty. Jsou docela silný. Jsou 3, ale jsou docela silný. Learning. 15% experience. Zkušeností. To je dobrý. To je špatný. Ty máš co? Vojáci prostě na féra získají 10% damage navíc. To je dobrý. 10 melee offense. OK, není špatný. Tohle kouzelník, má 2 chaos. Cunning. Cunning je dobrá vlastnost. Má rovnou ze začátku 4 komand. A specializace destrukce. Wow. Melee resistance. Proč ne? Asi defense. Specializace 20%, nebo 20 obrana pro lidské vojáky. OK, mám mušketýry. Taky není špatný. A ty máš 2 view radius. To je asi nejvíc shit schopnost, kterou jsem tady viděl. Nebo ne, to není špatný, ale na ty malý mapy je to asi k ničemu relativně a z těch všech, co tady zatím nabízejí, tak je to slabší. To je docela dobrý, tyjo. Mně se líbí ten experience gain, protože ten druhý hrdina se učí pomalejc, takže je dobrý, když má nějakou kompenzaci. Proč ne? No a vy teďka můžete udělat to, že ho dáme defense, že ho dáme do města a bude bránit to město. Já ho zatím asi tam dávat nebudu. Spíš naverbujeme ty pipery nějaký. Co ty máš? Mušketýry. Tak dostaneš mušketýra a dostaneš těch 22 piperů. Abys měl aspoň něco. Měla. Tak, vezmeš konečně tuhle srandu. Děkuju. A objedeš si tady všechny ty věci a získáš tak tím ty další tady, kde to máme vše. Tohle co musíme naštívit, tohle musíme naštívit, tohle naštívit, to oběšence, jo, všechno prostě tady v oběd, aby získala zase ty zkušenosti. Takže jsem level 2. To ti upřímně dát jí ten chaos, anebo jí zvednout ještě učení. Kurňa, to je otázka. Jestli z ní chci mít kouzelníka, asi nechci z ní mít kouzelníka. To mám rozjetou jednu hru. To byla, myslím, že ta streamovaná hra. A tam máme kouzelníka, on má všechny ty skilly. Všechny ty, co jsou ty esence, tak kromě jedný, tak má všechny, takže to je hodně slušný, jak už dostává všechny esence strašně rychle. A může kouzlit docela silný kouzla i ze začátku. No jasně, že jde na mě. To víš, že jo, to jsem přesně tušil. 99 krys až. OK, dojedu já domů, dojedu sem a domů, možná. Ano. Tak jo, dáme ti další 2 mušketýry, další 3 pipery. A dáme tě do obrany, defend with to. Ty tam budeš bránit a najmeme Další hyeny a pikeníry. Tak, to je solidní obrana, kterou teďka aktuálně tady máme, kterou by teoreticky nemusel porazit. Uvidíme, no, co se dá dělat. To bylo druhý kolo a třetí kolo teďka. On teďka zautočí, protože nemá... Oh, on má solidní armádu. A on může verbovat, prosím pěkně. On může verbovat? Kde? Jak může verbovat? Jak může verbovat? Many footmen, minstrels, rangers, militia. A sapery má, ty vole, kdo to naverboval? OK, manual battle. To nedám. To prohraju. Jo, nemáme, není tady ani balista na obranu. A on je přesně, a není na dosah. Počkej, oni mají velký dostřel. A on je hodně na vyvýšený pozici, OK. 3 až 5, 7 až 19, 12. Já můžu zabít všechny ty jeho střelce. Tyhle bych potřeboval zabíjet, ale to teďka asi nedám. Kurňa. Zabít jich až 29 těle, oni jsou docela, a oni nemůžou vystřelit teďka. No můžou, ale budou mít po 50% menší damage. Tak. Dobrá. Musíš čekat. A ty se musíš přesunout. Oni můžou zničit ty palisády a ty sudy a všechno. Au. Au. Jo, my vlastně dobíjíme jedno. On má kouzla ještě. My dobíjíme tohle kolo. To je paráda. No, 1 až 3. To prohrajeme. Má rozvědka mě zklamala. Já jsem očekával, že zde bude mnohem méně nepřátel. Přemýšlím, jestli ti zabiju ty minstrely nebo ty rangery. Střelci jsou dost otravný. A těch minstrelů je víc. On má dvojtej útok? Ne, jo, my máme protiútok jako první. To znamená, když na mě někdo zautočí, tak než provede ten útok, tak my provedeme protiútok prvé. No a teď jsme mrtví, no, takže jsme, no. OK. Kouzla na mě se sílá. Tohle by bylo dobrý, kdyby šlo nějak permanentně zobrazit ten battle log tady, což nejde. My nemůžeme nic dělat aktuálně. Tak teď mě vyprášil. A já přijdu o všechny svoje artefakty. Oh no! Tři a půl... No, 3,5, 3 až 5, OK, no tak zabijeme asi, no, ta milice je obyčejná, ale upgradeovaná. Ach jo, tak to... No jo, byl jsem chamtivej, chtěl jsem hnedka město. Mě nenapadlo, že bude mít plnou armádu. No, a přišli jsme on. Ty kráso, OK. Wow, wow, to bolí, to bolí. A teď jde na mě, ne? Tenhle tady na mě jde. Ajajaj, ajajaj. OK. Teď musíme čekat několik kol, 5 kol, než se ho budeme moc naverbovat. Zdarma. My ho můžeme koupit za 5000. Ta cena se postupně snižuje. Ale jo, no, paráda. Yikes. Z tohohle videa je tohle všechno. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Songs of Conquest. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.